Vítejte v Domu hrůzy. Když tam dodáš jenom figurky, tak zhodu hotové. Řekněte svoji nejhorší zkušenost. Ne, to je jako kdybych to měl projít jako na začátku. Jo. Tak normálně ty vesky, tak se také ta kamera klapat. Ale přijeli jsme do hotelu, úplně prázdný. Nikdo tady nebyl, bálem jsme se sami ubytovali. Ještě, že aspoň ty Indové se tady ubytovali, to jsme sami. No, nevím, jestli to bylo dobrý. A tak tohle to je teda možná poslední naše video společný. Ty hosti, vole, snad mi nezmizej. Jo, takže zábava. A pak to s váma projdeme celé. Tady to netopíři. A jak jsou tu netopíři na chodbě. No, tady netopíři. A snad na balkoně. Jo, a taky začal jsem si čistit triko, protože jsme si říkali, jak my se tady vypereme. Hele. Tohle jako stojí za to. Ty krávo. Jo, tady starý mejdlo. Tyhle tady nějaký husí krk. Jo, moment! Ještě tady, počkejte, já mám ještě tady takový gol. Uj, co tam máš, neříkej mi to. To vstupná strašně rychle. To tady je zásuvka. Tak jo, ještě si dám co. Odhalená. Tady moje dráty tady čuhají ze zdí. Tam bychom se neotočili nikdy. Dáš. Ty pičo! Jednička! Co teď? Poslední pár centimetrů! Ty pičo! Tam je zima. No a my tady taky si užijeme Vánoce.